Bolatické fotbalové hřiště již podruhé hostilo mezinárodní fotbalový turnaj. To se zúčastnili mladší žáci narození v roce 1997 a výše. Vše za přispění Komise mládeže okresního fotbalového svazu pod záštitou obce Bolatice a naší regionální televize. A jaké týmy na tuto událost zavítali? Kromě účastníků z okresu Opava jsme přivítali v letošním roce i mužstvo sdruženího města, z polského města Ratibor. Máme tady další mužstva, a to Kravaře, Slaví, Opava. Máme tady společné mužstvo Holasovic a Brumovic, dále místních teda Bolatic. Máme tady Kobeřice. Nepřijeli nám akorát hráči, kteří slíbili z Budišova nad Budišovkou. No a zapomněl jsem ještě na mužstvo Hajek a Synové, což znamená z okresu Nový Čín neboli Vítkov. Družstva byla rozdělena do dvou skupin. Systém se hraje ve dvou skupinách, kdy teda v jedné skupině je 4 mužstva, v druhé skupině 3 mužstva. Tam se hraje delší časový úsek. Každopádně v této skupině si zahraje každý s každým a pak se bude hrát následně vlastně o 5., 6. místo, 4., 3. místo, vlastně až do finále. Je to výborná akce, protože mladí kluci mají možnost se takto srovnávat své schopnosti a své zkušenosti s fotbalem i s jinými týmy, s kterými se normálně v průběhu celého roku nepotkávají, a já bych chtěl moc poděkovat organizátorům, kteří se ujali tady tohoto turnaje, to je Českomoravský fotbalový svaz v Opavě, fotbalový klub Bolatice, no a za přispění sponzorů, kterých je taky řada, hlavním sponzorem je ČRTV, Česká regionální televize, která se stará i o celé Hlučínsko, a samozřejmě také my jako obec Bolatice taky přispíváme určitou měrou k organizaci toho turnaje. Na první 3 nejlepší poté čekali poháry, ale i další upomínkové předměty. A kdo se nakonec radoval z vítězství? Na 3. místě skončila FK Slavie Opava, druzí skončili hráči z družebního města, z polského města Unia Ratibor, a první místo si vykopali hráči z SK Kravař. První místo patří hráčům SK Kravaře. Vyhodnoceni byli také nejlepší hráči turnaje, a to brankář, střelec a hráč. Mezi nejlepšího brankáře jsme vyhodnotili Michala Bitomského z místních Bolatic. Nejlepší střelec si vystřílel vlastně svou cenu sám, nebo svou trofej, a to byl Michal Rohovský z Krava s 7 zářezy. A jako nejlepší hráč si teda myslíme, že byl Rafael Chalupinský z Unie Ratibor. Turnaj přinesl všem přítomným skvělé sportovní zážitky a všichni zúčastnění se těší na jeho další ročníky. Je tady řada tatínků, rodičů, i babiček, i dědečků, kteří se přišli podívat na své vnuky nebo na své děti, tak věřím, že ten turnaj bude mít budoucnost a že určitě se dočkáme dalších skvělých ročníků, a budu moc rád, když ten turnaj se bude pořádat nadále v Bolaticích. Chtěli bychom, aby toto bylo putovní teda záležitost, aby to byl tradiční turnaj, je to druhý ročník, pokud teda i příští roce nějakým způsobem to dáme dohromady, protože finance nejsou nikde. Každopádně, pokud se nám podaří toto udělat, tak bychom to chtěli udělat tradiční a samozřejmě by i putovní pohár. Z Bolatic Markéta Jeníková.